to nebude chtát. No, I think it would be best co? Tebe jsem viděla, jsem tam udělala ten ale flag. Přikla, jedna. Co? Cinkla jenom. Tak co? Dva. Seru na to už. Já tam si to napíšu. That's nice, dude. Jdem nějakým rakouským nebo který je měl. No už je minus 3, už kecám, už je minus 3. Sakra! Good shot, mate. Do that recall. You look tight. That's off. Keep going on. Oh, no. Right, standing. Oh, oh. Yeah. To mi dali ukázat obráceně, ty vole. Ale to jsem zvyklý, vole.